Motorkou. Ale počkej, já vyndám ty. Já jsem, ale to je na tom. Tamhle vidíš, ne? Ale na tom je tam takový bílej bíčus a to všechno je černý bíčus. No. No, vydržte, jo. No. Takže odstřílej ty nejvíc. Ty hlavní, jo. Pět bloků, ty vole, tak 20 pitlí, tu je mrtvej, vole. Jak to střílí? První.
Co jsi trefil ty? Co jsi první, kdo dal 10? Nic. Teďka přijde to důležitý, protože frajeři jste úplný nuly. Teďka přijde Peťula. To jsi třetí nejhorší. Já s ní nemluvím oteď. Všechno nejlepší, protože pojď si dobrá, 34 body. Je to tvý. Takže víš, co v tom je. Tak to ti musí stačit. Takže, Laru, žena moje, jakože nejseš první. Je to teda akorát obudíček, jo? Protože máš 40. Ne let, ale budu. Hodně dobrá. Teďka chci fanfáru. Máš ji tam? Tak to bylo hodně dobrá. Tak nějak to mám já parádu. Prosím tě. Je to absolutní vítězka, jak ve střelbě, tak ve všem. 41 bodů. Pojď si pro naši krásnou cenu. Musíme trošku zprofanovat sponzora, takže předplatné od ČMN na půl roku tady máš, si počteš. Jo, nějaký samolepky, ptákoviny. Tady takhle, až tě bude starý srát, tak prosím tě, něco s tím dělej. Tohle na hru. Tohle, do jedné ruky. Kubana. Je to tvoje. Takže velká gratulace. Pak je, hodně dobrá. Yes. Prachy kolem nás, čelnej, život jak pariáš,
není, ale on není vůbec špatný, vole. No pozor, protože jsem se o své asistentky dozvěděl, že máme nejvíc 40. A v tebi mu na to hodilo. Jo, a je to dobrý, tyhle, já myslím, že jsi se přehodil. Já myslím, že jo. Čas ukáže, kdo z nás jdu. Hej, moc neříkáš slovo díky. To jsem byl já, ten, který držel mě znovu. Ukážu kábly. Říky, ty vole, jsi úplně ten nej. Je to hovado, to největší z největší. Dal 5.24, je to on. Ještě ty kluci na moc, jo, tak 4 litry takhle, bazání. Jo, ty máš nějaký dosy, ale víš co, vemci tu krabici a ti, jo, tohle si to ústaví, kávu. Děkujeme. Díky všem na podporu, díky, ahoj. You can't cross my way. I'm gonna show you the devil.